byste měl hlas pořádně jakýsi artikulovat. Ještě hlasitěji. Wingardium Leviosa. Super, a teď si to vyzkoušíme, jo? Když si to načas praví, třeba tam na tom klacku, jo? Namiš na ní mýkou, vyskovíš zaklínadlo a pomaličku budeš z hluku zvedat nahoru, jo? A jak to mám jako dělat tady? No, zkusí to zvednout do země, tak? Zkus to, nahlas to říkni. Wingardium Leviosa. Super, a pomaličku zvedej nahoru. Zvedej to nahoru pomaličku. Tak a teď dolů, nesmí to spadnout, ale pomalu, opatrně. Super. Gratuluji, právě si úspěšně na jedničku zvládla svoji první zkoušku z pozornici. Stává se tady malou pozornici. Tak a teď se můžeš vrátit, a teď jsi šla, jo?